Když byla malá, matka mi vyprávěla příběh o princezně, která žila na krásném ostrově obklopeném Tyrkysovým mořem, kde nebe líbalo vodu. Když princezna potkala prince, byla jejich láska silnější než vlny tříštící se o břeh. Takže, když jsem na pláži jednoho dne potkala Jacka, zjistila jsem, že on je vším, co hledám. Myslela jsem, že je to osud. Ale zapomněla jsem na něco důležitého. V každé pohádce je příšera. V mé pohádce se příšera jmenuje Gan Sirankiri. Později jsem zjistila, že to byl nemilosrdný zločinecký bos. A naše cesty se zjevně měly střetnout. Phnom Penh, Kambodža. Zabajdý, Kami. Mhm. Takže, jeden ptáček mi pověděl, že máš potíž s pozemkovými dohodami mezi našimi dvěma rodinami. Tvrdíš, že moje rodina vlastní půdu, která patří tobě. Musíš pochopit, že jsem to nebyl já. Tohle jsem vám měl zarazit. A už hodně dávno, když jsem měl šanci. Co tu sekeru pohřbít? Ne. Tady v Kambodži rozhodně není pro nás oba dostatek místa. Takže jeden z nás musí zemřít. Necháme to na osudu. Vždycky jsi byl podvodník. V záležitostech života a smrti není podvádění. Je to jen život a umírání. Jaké si zvolíš zbraně? Thajské meče. Vítěz bere všechno. To budu v dost velké nevýhodě, protože jsi mistr nožů a meče, Ritisaku. Že to přežiju. Možná budu mít štěstí. Možná ne. Vyšel jsi ze cviku, starý příteli. Čekal jsem od tebe víc. Skupina Barrandov uvádí. Asijská spojka.
Pánové, naše konkurence záhadně zmizela. Odvedli jste skvělou práci. Rád bych ještě dodal, že násilí je poslední možnost, protože přitahuje pozornost. Ale když není na vybranou, co naděláme? Čejo! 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 Končíme. Oslavujte. Fajn se mi. Banka je za rohem. Připravený? Vím, co mám dělat, Jacku. Hlavně bacha, abys mě neodprásk. Ježiši Kriste. Vteřinku. Už můžeme? Jedem! Nikdo ani hnout! Jste nemovitá! Ani hnout! Vůbec jsem to nemyslel! Čolu! Na zem! Tak jo, saté, saté! Spolupracujte a nic se vám nestane. Ne, ty, že se nás někdo pokusí podrazit! Ty, ven! Klíčem! Jedna minuta! Klíče! Tak dělej! Není zadkem! Běž! No tak! Nezírat! Ty! Pojď sem a sedej! Mám to, padáme! Minuta 45! Řekněte, že to byli dva farangové! Pojď sebou! Je. K čemu jim je tolik doláčů? Tohle je příšerná spousta peněz. Kolik myslíš, že to je? Měl jsem snad čas to počítat. K čemu má malá kambodžská banka tolik hotovosti? Nebrblej, vždyť to máme, tak o co jde? Co když budou na hranicích kontrolovat? Věř mi, nebudou. Ještě, že jsem sebou vzal tohle. Super. Chceš jako, aby jsme ty prachy na sebe nalepili? Pan Drsňák se bojí pásky? Páska mi starosti nedělá, ale strhávání jo. Víš, jak to bolí? Stejně máš moc chlupů, prospěje ti to. Ježiši Kriste. Pořád voláš ty holce. Zařiď si vlastní život. Ona je můj život. Seš s ní vedle, tak proto to děláš? Možná. Proč to děláš ty? Práce s takovým srabem mě znervozňuje. Ty jsi se zbláznil. Zalepíme tě. Ne, až po tobě. Čelem vzad a před konce. Nech mě, idiote, tohle je vážný. Prostě to přilep. Kambodžská královská policie imigrační. Dobrý. Víza. Jasně. Pořádku. Děkuju. Teď vy.
díky, pane. Bangkok, Thajsko. Čau, kotě. Ahoj. Budeš tak hodná a vybodneš se na to? Zrovna teď jsem začala. Zrovna teď jsi skončila. To mi věř. Máma zemřela, když jsem byla malá, ale řekla mi, že si nemám život zjednodušovat. Když jsem vyrostla, nehledala jsem rychlé peníze v go-go barech jako moje kamarádky. Jack a já jsme pracovali na našem snu, abychom spolu jednou mohli žít na krásném ostrově. Už můžu otevřít oči? Ne, ne, ještě ne. Chviličko vydrž. Můžeš? Otevři. Oh, to je ten, co jsem před týdnem viděla v té výloze. Krásný. Doopravdy. Ale nemůžeme si to dovolit. To je to překvapení. Pojď sem. Něco ti ukážu. Vstávej, kotě. Tak pojď. Pane bože, co to je? Tohle je důvod, proč už nemusíš dělat v klubu. Všechno je tvoje. Já to nechápu. Kde jsi to vzal? Neptej se kde, ani jak, ani proč. Ale jedno ti povím. Miluju tě. A chci, abys byla se mnou. Já se nikam nechystám. Vždyť tě miluju, co pak to nevíš? Ale řekni mi, kde jsi ty peníze vzal? Avalon, kotě, vážně, bude lepší nic nevědět. Ale jak vysvětlím, odkud jsou? Nikomu to nevysvětluj, není důvod. Chápeš? Neříkám ti, co máš dělat, ale teď ty peníze utratit nemůžem. Jen si uděláme radost, ale zbytek uložíme do bezpečí. Jsi blázen, víš to? Blázen do tebe. Víš, co uděláme? Co? Pojedeme na Dovču. Hmm. Někam na ostrov. Jako tenkrát. Cokoliv si budeš přát. Skočím se osprchovat. Dobře. Hned jsem tu. Ne, že utečeš. Byl se zlobivý kluk, Jacku. Vážně? Budem zlobit? Pozor, kotě, to není hračka. Neřekl jsi mi, že máš zbraně, Jacku. Vypadlo mi to, nemysl na mě. Nemusíš se bát. Vždyť je zajištěná. Pojď sem. Co kdybys... Mi to udělal na těch penězích. Ale nebudu tě prosit dvakrát, Jacku.
Rozkaz mi. Co je tohle za růži, Gane? Jmenuje se Rosabelle de Londres, říká se jí růže slitování. Čajová růže nějak vzácná, ale mám ji rád. Máma ji pěstovala v Americe. Chybí ti Amerika? Tohle je domov. Jsem v Asii už hodně dlouho, miluju to tady a nemyslím, že někdy odjedu. Vykradli vaši banku. Odnesli 200 tisíc amerických dolarů. Většina byla vaše. Mám jednu otázku. Nejsi ty ten idiot, co mi tvrdil, že bezpečnější místo nenajdu? Ano. Zaručil ses mi za to. A já jsem tvým slovům věřil. Takže být tebou, našel bych ty peníze a vrátil je. To nebude těžké, jsou označené. Nechci slyšet, že pro tebe nebude těžké je najít. Chci slyšet, že jsou hezky zpátky. Chci výsledky, jinak vezmu ty debilní nůžky a zabodnu je někomu do jeho debilního oka. Rozkaz. Rozumíš, co ti říkám, jo? Hele, příště nebudeš okamžitě střílet. Na co? Je to zbytečný. Chceš to udělat znovu? Napadlo mě to. Museli bychom zase přes hranice. Jo. Byli jsme dobří. To sakra, jo. Videohry se konečně vypletily. Jo, prachy jsou moje mantra. Správně. Zvlášť po tom, co jsem neměl nic. Je fajn mít něco navíc. Chci si koupit novou motorku. Žádný kraviny, Seme. Necháme ty prachy vychladnout. Chci si je trochu užít. Říkám ti, nebuď blbej. Hele, neříkej, že jsem blbej. Jen mám o nás oba starost. Jasný, jen si to užij. Ale nepřežeň to. Jo? Mám oběd. Musím jít. Zatím. Uvidíme se. Bože, je to tady báječný. Zasloužíš si to, miláčku. Děkuju. Děkuju. Na zdraví. Na zdraví. No teda. Poslyš, začneme ti ty peníze ukládat na účet. Ale vždycky jen pár tisíc dolarů, jasný? Zlato, ale co ty? Chci, aby jsi část peněz nechal. Se mnou se netrap. Vzal jsem si něco málo na výdaje. Ale když mě budeš chtít vzít na večeři nebo na dovolenou, nebudu se bránit. Děkuju. Nedostaneme se kvůli tomu do potíží. Neboj. Avalon. Se mnou jsi v bezpečí. Jasný? Udělám cokoliv, co je třeba, aby o tebe bylo postaráno. Slibuju. Vím, že Jack pro mě chtěl jen to nejlepší. Ale naše činy mají vždycky následky.
Ahoj, děku. Jeden z mých dvou farangů. Kdo sakra seš? Mé jméno je Neran Vatana. A jsem tvůj přítel. V pohodě, brácho. Nemám rád ani ty, co mám. A další nechci. Vážně? Zvláštní. Protože bych řekl, že jeden by se ti teď hodil. Co seš, Polda? Chceš mě škatulkovat? Drž to v ruce. V té kambodžské bance bylo hodně peněz. Obzvlášť na tak malé město. Ne? A všechno v amerických dolarech. Nevím, o čem to mluvíš. Co máslo? Pomohlo ti? Jo, trochu mi pomohlo. Už s tebe začínám být lehce otrávený. Peníze. Pitomče. Nechal si je ve skříni. Jak jsi mě našel? Jsou označené. A ty jsi si je chtěl rychle vyměnit. Tak jsem si tě mohl rychle najít. No nic. Uděláme to takhle. Napíšu ti jména pár bank v Kambodži, které taky vyloupíš. Uděláš přesně to, co ti řeknu. Děláš si srandu? V bankách ti zajistím minimálně tolik peněz, nebo víc než tolik, co jsi ukradl prvně. Za své služby dostanu 50% ze všeho. Ale dneska máš smůlu v tom, že už se s parťákem rozdělil. Když jsi byl venku, vzal jsem si svou půlku. Tím pádem jsi na nule. Do toho nejdu. Jistě, to se dalo čekat. Tohle je druhá možnost. Ne! Hrál s nebezpečnou hru. Pravidla se mění. Počkej, tak se staň. Dost? Ne. Víš ty co? Ještě si pokecám s tvým přítelem. A možná, že jemu dojde, jak moc štědrý jsem k vám byl. Co? Promiň, ty jsi něco říkal. Udělám to. Tak dobře. Vidíš, Jacku? Jsme přátelé. Něco tu pro tebe mám. Měj ho u sebe. Zavolám ti. Ale pro jistotu. Tvá holka? Jsem si jistý, že se jednoho dne seznámíme. Velice intimně. Když mě podrazíš. Opatruj se. Ahoj, kotě. Rozvážeš mě? Kruci, vydrž chvilku. Oh. Sakra, Jacku, co se stalo? Vypadá to, že jsem obral nějaký gaunery. Je ti něco? Lásko, vzali mi tvý prachy. Vzali všechno, ale vyřešil jsem to. Dohodli jsme se, dostanu to zpátky a pak ti seženu víc peněz. Ne, poslouchej mě. Hej, no tak, jsou to jenom peníze, Jacku. Mám o tebe strach, není ti nic? Jsem v pohodě. Proboha. Vážně. Zvednu tě. Umiju se. Nezlob se. Ale no tak. Moc mě to mrzí.
Tohle bylo šílený a hloupý. Ale zároveň to bylo i trochu romantický. Vykradl kvůli mě banku. Jsem rád, že to tak bereš. Udělám to zase. Víš to jistě, Jacku? Nemám žádnou práci. Když neudělám, co řekne, tak budu... Na penězích nesejde. Tak, teď spolu uklidíme ložnici, abych se o tebe mohla postarat. Jo? Jste připraveni? Jo, jsme. Tak mě poslouchej. Jde o banku ve městě Sisopon. Hned tuhle středu. Přesně ve 2 hodiny. Nesmíte dřív. A ani později. Je to jasný? Jo, 2 hodiny, dálnice 6. Na cestě k hranici. Je hodně starý sklad benzínu. Hned vedle dálnice. Hledej černé BMW. Tam jeď neprodleně po vloupačce. A Jacku, vím přesně, kolik peněz v té bance je. Tak mě neskoušej přechytračit. Buď bez obav.
Schlapni, Heavy. To je jenom jeden z kurýrů bez balíčku. Dík, že jsi mě přijal, Greedy. Dlouho jsem tu nebyl, měl jsem práci. Co jsi dělal, brácho? Co chceš? Bude to znít divně, ale... za ty roky, co jsem ti pomáhal, jsem si všiml, že ty balíčky, víš... Občas je uvnitř tam to... Přejdi k věci, troubo. Nevidíš, že mám napilno? Nemám čas na kraviny. Chci něco vyzvednout. Chceš něco vyzvednout? Tvý horký zboží. Zboží? Zbraně, brácho. Vím, co je mý horký zboží, idioté. Ale co nevím je, kdo jsem poslal ten tvůj mluvící ksicht pro zbraně. Balíčky, Greedy. Občas jsem je otvíral. Víš snad, že jsem měl z té práce úplný pred. Dneska jsem tu proto, že v některých pytlech byly věci ke zbraním. Náboje, zásobníky, něco na kulomety. Mám novou práci, která vyžaduje víc než pistoli, ale nevím, kde to tady sehnat. Mohl bys mi pomoct? Tak nic, špatný nápad, půjdu. Ne, nikam nepůjdeš. Zůstaneš tu se mnou. Rozumíme si. Koukej si vyhrnout košily. Nežertuju, kámo. Nehraj si se mnou. Nemám štěnici, Greedy. Jen jsem neměl kam jít. Jo, no tak jo. Jasně, nejsem chlap, co odmítne obchod, rozumíme si. Tak mi ukaž, co máš v kapse. Americký. Tak se dohodneme. Jaký nádobíčko dneska večer hledáš? AR-15. Bere tu M9. AK samopaly, brokovnice, těžší zboží. Jak chceš. Vemte ho nahoru, kluci. Tak jdeme. Prásk. Jo, to vyšlo. Tohle chci. A taky tamto. Jasně. Dobrá volba. Víš, mám tě rád, Jacku. A doufám, že nejsi v průšvihu. Pak si šáhnul pro zbraň a já nahodil zlej pohled. Hned poznal, že jestli něco udělá, odprásknu ho bez milosti. Pak se nikdo nepohnul, dokud jsme neodešli. A já jsem vystřelil na... Čau, Jacku. Co je s tebou? Víš vůbec, že je tě dost slyšet? Říkal jsem Tracy nebo Sharon, nebo jak se sakra jmenuje, o jednom pořadu, kámo. Můžeme si promluvit? Proč mi tohle děláš? Chtěl jsem si jen šáhnout na zadek. Promluvíme si venku. Co je, Jacku? Co to s tebou sakra je? Řešíš naše kšefty někde v baru? Seš blbej? Neříkej, že jsem blbej. Dovolil jsem to jen jednou. A už mě, kruci, neprovokuj. Bylo to v Kambodži. Tady na nás nemůžou. To ale nevíme, Seme. Možná, že jo. Třeba chce někdo ty peníze. Napadlo tě to? Co mi chceš říct? Chci ti říct. Přemýšlej. Myslím to vážně. Uděláme to zas. Tak jo. Všichni k zemi.
Zavři zobá! Zemi vyhnutý zvině! Ven, ven, ven! Ušetřil jsi 15 vteřin, jsi dobrý! Ty jsi idiot! Řekněte, že to byli farangové! Přestaň to říkat! To s tou střelbou, Seme? Tak se to dělá. Sklapnou a nemají čas na blbosti. Vždyť jsem ho střelil jen do rohy. Byl to jenom mobil. A co kdyby nebyl? Kdo si přiloupeži sahá do kapsy saka? Řekl, abych ti kryl zadek. Což je normální, ale tímhle jsem kryl zadek nám oběma. Seme, ty nemáš co střílet manažera jen proto, že se pohnul. Chceš někoho zabít? Tohle chceš? Protože já ne. Vykrádáme banky. Nic víc. No tak fajn. Jeď za mnou. Někam pojedem. Zaplatí. Ani hnout. Kdo je to v týkáře? Tvůj přítel? Ví o tom? Jen to, co potřebuje. Fajn pocit, co? Bereš si, co chceš. Ovládáš ho. Zrovna teď nic neovládám, Nirané. Ne? Co ty prachy? A Avalon. Jak se má? Není teď. Na svojí hodině mají taj aerobiku. Mira, nepřestaň. Od Avalon se drž dál. Musí být fajn mít dost peněz na péči o tu mladou, sexy, krásnou až havou. No s nás. Jsi moc pomalý. Dej tu ruku pryč. Výborně. Jsme přátelé, ne? Tak jo. Minule jste měli na hranicích kliku. A teď, když mi jde o to, aby vás nechytli, vám ukážu tunel, kterým jsme převáželi dodávky. Tak jdi. A jeďte za mnou. We'll be right back.
Zabil strážného. Bylo to nutné? Někneš, Nerane? Proč ti to vadí? Nejsi vrah, Jacku. Vyřiď parťákovi, ať se hlídá a neujíždí. Rozumíš? Pro koho děláš, Nerane? Tyhle kšefty. Šplháš se nahoru? Dědic. Víc vědět nepotřebuješ. Potřebuju vědět, kdy si budem kvit. Kvit? To s tím nemá co dělat, Jacku. Poznáš, až skončíme. Zatím kam. Dívám se na to jako na tuhle rybu. Lidé říkají, že bych neměl jíst rybu, protože ryba je prostě vnímavé stvoření, což je pravda. Pardon, pane, mám novinky. Jsou důležité? Lisa. Omluv mě, ano? Postarám. Jenže já nevím, jestli s tím tak docela souhlasím. Tak jaký máš překvapení? Co ty na to? To je tvoje? To si teda píš. Krucinář sem, musíš ho okamžitě vrátit. To ani omylem. Ani nemáš práce, tak jak to chceš vysvětlit? Ty utrácíš všechno za něj, nezlob se, Alvaro. To není to samý, kámo. Je to to samý, můžu si utrácet za co chci a ty jdi do háje. Kruci. To jsi trochu přehnal, ne? Ty se do toho nepleť. Trhni si, Jacku, a vem mě domů. Promiň, lásko. I hned. Jack a Sam se občas hádali jako manželé, což mělo jistý vliv na nás všechny. Možná to byla vina. Zjevně jsme si chtěli zjednodušit uskutečnění našich snů, ale začalo to být moc skutečné. Pohádka se začínala rozplývat. Můžem? Kdykoliv. Pozor, pozor, všichni zemi, tohle je přepadení, ty, zemi! Nebral bych peníze bratrů Sirankyriových. Ty, svalovče, k zemi, lehnout na zem! Poslední šance. Oba jste mrtví muži. Říkám, lehnu! Kdo je to vedoucí, ty? Běž, klíče, klíče! Dělej, dělej! Poslouchám. Tý muži jsou pořád u banky? Jo. Dorazili tam farangové, udělej, co bych udělal já. Musíme k motorkám! Vykryj mě!
přes půl milionu dolarů. Bratře, někdo si prostě jen tak chodí do mých bank a odnáší si moje peníze. A kradou mi je, protože jim někdo vždycky řekne, že tam jsou. Čekají na ně. Ti dva farangové jsou mrtví. Můžem je klidně najít a zabít je. Ale důležitější je vypátrat toho, kdo odsud vynáší informace. Někoho z nás. Všichni totiž víme, že je to někdo z nás. Nebo ne? Podle těch bank nejspíš přijíždějí z Thajska. Přejdou hranice, vykradou banku a vrací se. Dobrá. Ty prachy se mi vrátí, ale teď mě mnohem víc než peníze trápí moje pocity. Hrozně nerad bych tě teď zabil. Zlomilo by mi to srdce. Jestli mi nevěříte, dělejte, co musíte. Já se nemám čeho bát. Na neštěstí. S tím budu muset ještě počkat. Nepotrvá to dlouho. Chci si být jistý. Nezabiju nikoho nevinného. Čtvrt milionu dolarů komukoli z mých bratrů, který najde tu krysu. Jeho hlava skončí na tom letácu. A to do zítřka. Nevím, co se stalo. Tyhle vloupačky mají být brnkačka. Možná ta tvoje spojka nemá takový známosti. Co tím asi ten chlap myslel? Prachy bratrů Sirenkiriových. Tohle je špatná zpráva. Jsou narkobaroni. Byli ve zprávách. Ti střelci museli být od nich. Jo, a do toho ten podělaný opičák. Co na nás čeká po vloupačkách? Brácho, musíš mi říct, kdo to ale je. Ale já to nevím, Seme. Může být z jinýho gengu nebo přímo od nich, vážně to nevím. Fajn. Teď tu jde do tuhýho. Musíme vědět, kdo nám jde po krku. Co teda navrhuješ? Já nevím. Popřemýšlím o tom. Ty, Seme. Byl jsi dobrý. Na zdraví. Týden. Je v Siem Reapu. To je skvělý, protože je poslední. Já řeknu, která je poslední. Víš, což mi jde? Ty tvý kšefty, už na ně fakt nemám náladu. Když se ti to nelíbí, povím bratrům Sirenky, že jsi to ty, kdo mi je dohazuje. Zaujal jsem tě, debile? A jak to uděláš, Jacku? Jen tak přijdeš na jejich pozemek a řekneš jim, kdo jsi. Já jsem amík, který vám bere prachy. Ty nemáš ani páru, co jsou ti chlapi. Ty zač? To máš pravdu. Ale poslechni si tohle. Jo, Nerane, tak co pro mě máš? Další banku. Tu největší. Za týden. Je v Siem Reapu. Co myslíš, poznají tě, Nerane? Až to uslyší, jak dlouho tě nechají naživu. Dobře, kovboji. Bude to po tvém. Poslední banka. Dáš mi můj podíl, vyděláš si. A pak oba zmizíme v západu slunce. A budeme si... Jak jsi to říkal? Kvit. Kvit?
No aby ne. Jo, to budem. Nehodlám se po zbytek života ohlížet přes rameno, Nirané. A nikdy ti nedovolím ublížit Avalon. Zatím se měj. Musím s tebou o něčem mluvit, brácho. Po zítřejším kšeftu mizíme z Avalon z města. Kam jedete? To nevím. Nebo mi ještě nevěříš? Nevím. Co tady? Buď tý lásky a sežeň mi chlast. Jsem tu za 10 minut. Ta hnusná jaba tě jednou zabije, kámo. Ty máš svou neřest a já svou. Vážně? A ta moje? Avalon přece. Jdi někam, fakt. Zdravím, Savadlíka. Cigarety? Máš cigarety? Cigarety? Fajn, dobře. Whisky máš? Whisky? A vodu? Plau. Mám plau. Fajn kára se mi. Potřeboval bych se sjet. Bezva, fajn, děkuju. Vyle z auta, ty šmejde! Ruce dolů! Asi nedám. Neboj se, brácho, neboj, seženeme ti pomoc. Dostaneme tě, o co ty jasný? Je zpravdu. Řekl, že mě to zabije. Seme? Ne, seme, ne, brácho. Seme, ne, sakra, neumírej mi, ne! Seme? Sakra, kruci! Ty mi přece nemůžeš udělat. Oh, sakra. Je to v háji. Jo. Zvládnu to. Tak to bylo rychlý. Co? To byla moje spojka. Slyšel o Semovi. Chce, abych tu banku udělal sám, nebo si mě podá. Co to znamená? Nic dobrýho. Ale sám to nedokážeš, že ne? Ne, nikdy. Musím najít parťáka, kterýmu budu věřit. No, vidíš ho. Tohle po tobě žádat nemůžu. Kdo tě bude krýt nejspolehlivěji? Sem byl první volba, jasně. Byl nejlepší přítel. Ale když se nechal zabít... Ne, Avalon, na to zapomeň. No tak. Jsem přesně, co hledá, že znám podrobnosti ze všech vašich loupeží. Vím, co mám dělat. Jo, vím, že jsi skvělá, ale mezi posloucháním historek a skutečnou vloupačkou je rozdíl jak blázen. Fakt? Jak jsi začal ty? Na tom nesejde. Proč, Jacku, proč mě tam nevezmeš sebou? Nemusím ti říkat proč. Ano, musíš. Ne,
aby sis neublížila. Přesně tak, konec příběhu. Tak sleduj. Zvládnu to i se zavřenýma očima, Jacku. Když jsem vyrůstala, táta mě naučil zastřelit jakéhokoliv predátora. To je možný, ale tohle je jiný. Když máš tělo, jako je tohle, věř mi, že se o sebe umím postarat. Když budeš muset střílet, protože na to může dojít, jsi na to připravená? Zvládneš zabíjet? Bez váhání, při pohledu do očí? Může k tomu dojít. Udělám, co je třeba, abych tě ochránila. Tak, jako ty chráníš mě ode dne, kdy jsme se poznali. Nechci nikoho zabít. Ale jestli by to zachránilo tebe, udělám to. To je šílený. Jseš blázen. Takže? Jak chceš? Dobře. Jdeme na to. Jo. Fajn, tak jo, souhlasím. Nečekal jsi, že tak rychle seženu auto, co? Jseš úžasná, kotě. Projdeme si to? Klidně, ale vím, co dělat. Pane Sirankiri. Tví muži nehrajou podle pravidel. Ne, jenom trénujou na večerní zápas. Vsadil jsi na něj hodně peněz? Ano, když chci vydělat, musím riskovat. Tolik peněz nemáš, tolik mám já, kde jsi na to vzal? Myslíte, že jedu v těch krádežích? Jen se ptám a čekám na tvou odpověď. Neudělal bych to. Vy jste si mysleli, jsem věrnej na smrt. Nemáte právo mě obviňovat. Slyšeli jsme o bance. Dovolil s farangům, aby ukradli prachy. Ty dva mi chtěli ustřelit kebuly. Skončil jsem ve špitál. Lucky to nebyl. Co jste tady převzali moc? Držím se pravidel. Dostáváte podíl z hazardu. Nemám co skrývat. Nech ho jít. Opravdu jsi na ně vsadil? Tak zlom vás. Co to děláš? Co je? Dělám to poprvé a naposledy, tak chci vypadat dobře. Zapomněla jsi? Máme tohle. Ochrana navíc. Zakryje ti to tvář. Fajn. No, aspoň budu hezká na policejní fotce. Nebuď směšná. Tohle je přepadení!
ty! Běž, otevři mi dveře! Ty! Hej, běžte, vypadněte! Všichni ven, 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 ven! Běž ke dveřím, no tak! Pokračujte, pokračujte! Prostý hlupák, když si neustále ukládám svoje peníze do těch bank. A dělám to jenom proto, že mi jeden z mých nejbližších a nejdůvěryhodnějších lidí řekl, že je to bezpečný místo pro moje podělaný, zatracený prachy. Mám problém tomuhle všemu uvěřit. Dva farangové ukradli 500 000 amerických dolarů. Nirane, máš mě za hlupáka? Ne, pane Sirankiri. Jste náš vůdce a já bych tady nebyl bez vašeho vedení, pane. Aby toho nebylo málo, doslechl jsem se, že jeden z farangů je dívka. Nevím, jestli je mám zavraždit nebo zaměstnat. Co si o tom myslíš? Nemyslím si o tom nic. A nebavím se ani trochu. Chci mrtvá těla dvou farangů. A chci je mít ještě dnes. Podržíš mi volant, kotě? Jasně. Fajně, držíš? Jo. Proboha, Jacku, střelili tě. Neboj, zvládnu to. Musíme do nemocnice. Děláš si srandu, že? Jacku! Ty chci strávit zbytek života v kambožský base? Jasně. Tak dobře. V dalším městě koupíme v lékárně zásoby a ošetříme tě, jasný? Dobře, to můžeme. Sakra. Zvedni to. Halo? Avalo. To jsi ty, má lásko. Kdo volá? Kde je Jack? Ptám se sakra, kdo volá? Jsem Niran. Vidíš, jeho spojka. A teď mi ho kurva předej. Kdo je Niran? Dej mi to. Jo. Avalon. Je celkem ostrá. Co zas chceš? Chci svůj podíl peněz, pitomče, co jsi myslel? Tak za hodinu se sejdeme. To nejde. Možná o něco později, nebo zítra. Jestli se pokusí zdrhnout přes čáru, přísahám Bohu, že si tě vystopuju, ať budeš kdekoliv, a zabiju tě. A tu uzvanou děvku taky. Koukej sklidnit hormon. Střelili mě, napřed potřebuju ošetřit. Neumírej, než mi zaplatíš, Jacku. Jinak si to tvoje srdíčko odskáče. Hele, přestaň mi vyhrožovat, musíme se vyrovnat. Prostě buď na mobilu. Chcípni, Jacku! Lásko, nesu léky. Máš i závěs? Mm-hmm. Šikulka. Zdravím, pane. Nikdo je nikde neviděl.
Počkám na hranici, dokud o půlnoci nezavřou. Kdyby něco, zavolám. Dobrá. Musíš se o to postarat. Dávej pozor. Gešo? Je na hranici. Zavolej kontaktům z hotelu. A dej mi hned vědět. Připravená? Jo. Udělej, co jsem ti říkal. Nalej trochu vodky i na klíč. Jo? A teď to nalej do rány. Dobrý. Už můžu? Jo. Raz, dva, tři. Avalon, do toho, zvládneš to, zvládneš to. Dobře. Tak znovu, pojď. Dobře, tak jo, raz, dva. A pojď. Vůbec to nejde. No. Prosím, už to udělej. Musíš to zvládnout. Prostě to tam strč a vytáhni kulku. Tak dobře. Naposled, dokážeš to, dokážeš. Tak jo. Jo? Jo? Jo. Fajn. Jedna. Jo? Dva. Dva. Tři. Zatraceně. Promiň, nezvládnu to, nejde to. To nevadí. To nevadí. Miláčku, musíš k doktorovi. Dobře. No tak jo. Najdem v Tajsku veterináře, který se dá koupit. Ale musíme sebou hodit. Ztratil jsem moc krve. Zas tak moc ne, hej? Neboj, my to zvládneme. Uzdravím se, Jasen. Ty mě teď obvážeš. A já pak budu v pohodě. Dobře, jasný? Tak já ti věřím. Bezva. Bezva. Čeku! Krysa nemá odvahu. Podívej se na mě. Chci, abys všechno viděl. Probuď se.
Jacku? Jacku, vzbuď se. Jacku? Jacku! Už je ti líp? Je mi na nic. No, miláčku, musíme jet. Budeš řídit, jo? Nabiju zbraně. Proč je chceš nabíjet? Jedem domů, ne? Jo. Jedem domů. Jenom se musím postarat o svou spojku. Hej. Neboj. Zvládnem to. Západ od Siem Reapu stojí jeden chrám. Buď tam v jednu hodinu. Ani o minutu dřív, ani o minutu později. Jedi. To je jasný. Budu tam. Zatracený šmej. Jsem Nirana. Nespouštěj ho z očí. Informuj mě, kam jede. Nepodělej to. Ano, pane. Co teď? Počkáme. Kam jede? Chrám Siem Reap. Teď už je to na mě. Starý chrám za Siem Reapem. Hned se vrátím. Dej pozor. Čau, Jacku. Vypadáš strašně. Chci svý prachy. Podej mi tu tašku, nebo tu děvku střelím. Lásko, už tě neublíží.
Nám už neublíží. Vyměníme auto. Jo, jasně. Tak pojď. Jacku. Co pak je? A dohaj. Jedou v Niranově autě, otoč to. Kotě, teď na to šlápni. Sleduj to BMWčko, nesmíj nám ujet. O, sakra. Avalon, vytřískej z toho auta, co se dá. A dívej se jenom před sebe. Jasně. Rychlej, Skotě. Pytle. Pane bože. Sakra. Ztratili jsme je? Prozatím. Ale musíme dojet co nejdál. Na hranice je to pár kiláků. A pak uvidíme. Tak jo, kotě. Auto tu necháme a nasedneme na nějakou leď. Co byli za čičeku? Dlouhý příběh, kotě. Říkal jsi, že děláš banky. Však jo. Jenže oni v těch bankách perou svý prachy. Jsme v pohodě. Jen jsme bez domova. Sakra! Tak,
ruce. Dobře. Tak jak zní plán? No, náš plán zní, že odsud vypadneš a já se je pokusím zadržet. Ne! Miláčku, ne. Měl jsem krásný život a to nejhezčí jsem prožil s tebou. Jacku. Doma v sejfu máš skoro $1,000,000, ano? Vezmeš ho? Jacku, nikdy mi nešlo o peníze, nemůžeme jim je vrátit. Prosím. Už je moc pozdě. Chápeš to? Ty teď nastoupíš na loď, vezmeš peníze a vypadneš odsud a koupíš si dům na ostrově, co jsme tak chtěli. Ne, Jacku, prosím, ne. Koupíš si barák a... Stačí, nech toho, prosím, nedělej to, prosím. Jacku. Kotě, moc tě miluju. V tomhle i v příštím životě. Ano. Taky tě miluju. Miluju tě, ale musíš jít. Musíš jít hned, kotě. Vážně, musíš jít. Běž. Jsem ti moc vděčný. Neubližuj jí. Nepřijdeš na něčí dvorek, neokradeš ho a nezastřelíš. Jsou lidé, jako jsem já, kteří tě můžou zabít první. Jí, ale neubližuj. Života běž. I hned. Miluju tě. Nevím, proč mě ten den Gan Sirankiri nechal žít. Možná, že i příšery mají slabiny. Nebo jsem mu připomněla někoho z jeho života. Možná, že je někde v něm kousek slitování. Jsem ráda, že jsem svou pohádku prožila s Jackem, i když byla dost krátká. A cena byla moc vysoká. Dala bych všechny peníze světa za to, abych ho mohla vidět znovu. Jack žije dál. Ale jen v mém srdci.